Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Protože se mi hromadí docela dost dotazů ohledně mýho setupu, ať už je to volant, počítač, klávesnice, cokoliv, nebo třeba ohledně něco ohledně mýho nastavení v OMSI, tak jsem se rozhodl, že dneska udělám takový video, kde představím kompletně můj setup, na čem prostě hraju, na čem natáčím a podíváme se potom i na nastavení v OMSI, jak mám nastavený volant, jak mám nastavenou grafiku. Není to zase tak nic složitýho, takže to bude snad relativně rychlý video. Takže nebudu to zdržovat a jdeme na to. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse. Man, it hurts. I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, 'cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, till you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing. Takže takhle nějak vypadá moje herní zákoutí, my si teďka všechno podrobně představíme, takže samozřejmě hlavní jsou tady dva monitory, tady ten monitor napravo, je to jinak značka AOC, napravo můžete vidět ten menší monitor, na tom jsem začínal, takže opravdoví fanoušci, kteří si pamatují moje první videa, tak mohli na kameře vidět právě tady tenhle monitor. Potom jsem od kamarádů a od přítelkyně dostal k narozeninám tady ten větší, to je 32 palcový 165 Hz AOC monitor. To všechno mám takhle hezky, nebudu vám ukazovat můj strašný cable management, ale to všechno mám hezky na ramenách, takže to krásně drží, na stole je krásně místo. Potom klávesnice HyperX Alloy Elite 2, což je hodně dobrá klávesnice, je celá kovová a je i docela těžká, ale strašně dobře se na ní hraje, má hezky sitý podsvícení díky tady těm pudinkovým klávesám. Pak tady můžeme vidět myšku, je to Logitech G Pro X Superlight v černé barvě. Strašně lehoučká myška, fakt jako hraje se na ní strašně dobře. My hrajeme s kamošama docela často Counter-Strike, takže na to je to úplně výborný. Pak tady chci teda ukázat nějakou mou výzdobu, takže můžeme tady vidět Glocka a AKčko, jsou to airsoftové zbraně, nejsou to žádný real guns. A tady můžeme vidět nějakou výzdobu, nějaký herní propriety, hlavně z CSGO, nebo z CSK obecně. A tady můžeme vidět krabičku Davis. Mám docela rád značku Davis a mám tam jsou herní brýle. Tady potom můžete vidět od Davisu ještě Davis Soundhack se to jmenuje, tady ty sluchátka, jsou i s mikrofonem. První videa jsem teda actually natáčel tady na ty sluchátka a nahrával jsem na nich zvuk a ten zvuk je strašně kvalitní. No a pak jsem si pořídil mikrofon, nebo už jsem vlastně v té době měl mikrofon, ale neměl jsem rameno, takže jsem používal tam ty sluchátka. No a mám tady ten HyperX Quadcast S. S-ko oproti staršímu Quadcastu se liší, dá se říct, jenom tím, že má USB-C místo USB, myslím USB mini, což bylo v té předešlé verzi, a hlavně tady RGB podsvícení, není tady jenom to červené podsvícení toho klasického staršího Quadcastu. Všechny moje videa natáčím na tuto Elgato Facecam, což je strašně dobrá webkamera, natáčí až 1080p 60 snímků za vteřinu a mám to tady na tom Fomei stojanu nebo tripodu. Pak tady mám nějakou starší herní židli, o tom mě až tak moc nejde. A tady to rameno, to mám teda z AliExpressu, ale funguje krásně prostě a za pár korun. No a hlavní věc, se kterou se bavím dlouhý večery někdy, tak je tady ten volant, je to Logitech G29. Už je teda G923 a ta má trošku lepší motorky, má i funkci True Force, což využijete v závodních hrách, ale já jsem s tímhle maximálně spokojený. Je to můj druhý Logitech volant, předtím jsem měl Logitech G27. Ta měla lepší řadící páku, protože tady před řadící pákou měla víc tlačítek, takže třeba v autobusových, jako v OMSI, tak se tam šli ovládat, nastavit hezky dveře, takže člověk to měl hezky takhle po pravé ruce ovládání dveří, skoro jako v reálu, bylo to fakt jako dobrý. Samozřejmě
K volantu jsou i pedály, klasicky spojka, brzda, plyn. Takže tady ten volant je fakt super, protože má rozsah otáčení 900 stupňů a já mu nemám jako co bych, já nemám co bych vytkl, protože má dost tlačítek, krásný pádla pro řazení, já aj závodím v Assetto Corse Competizione, to už jste pár videí mohli vidět, takže tady ten volant si maximálně užívám. No a všechno tady tohle pohání tento počítač, který mám od jara letošního roku. Já si tak vzpomínám, že vlastně první video jsem ještě natáčel na ten starý počítač, ale tenhle už mám nový a myslím pak další videa byly na tom novým. Nějaký specifikace, je tam AMD Radeon, jasně, AMD Ryzen 5 5600, 32 GB DDR4 RAMky, mám tam terovej SSD disk, je tam grafická karta NVIDIA GeForce RTX 3060 Ti, mám tady hezkou MSI krabicu, která je takhle hezky podsvícená. Takhle tomu svítí dva větráčky a takhle tam svítí ta grafická karta. Takže to by bylo asi tak z mýho setupu tady všechno. Tady ještě nesmí chybět Daven, nebo Daven čepice. A já si myslím, že se přesuneme na plochu a ukážeme si něco, na čem natáčím, jaký mám program na natáčení. Ukážeme si to nastavení OMSI a tak dále. Takže jdem na to. Tak, nacházíme se teda v OMSI. Tady si dáme nastavení. Já používám prostě klasický nastavení tady PC 2010. Mám tam ale lehce upravený nastavení. Můžeme si to vlastně klidně aktivovat. Vidíme, že se mě tady něco změní. Nemám rád ty smooth animace, když se člověk, když si přepíná pohledy v kabině, takže to nemám rád. Za mě tím, jak ta hra občas jede na 15 fps, někdy na 10 a i jo, místama, tak ty přechody potom nejsou mezi těma pohledama, nejsou prostě plynulý, takže to nemám rád. Automatickou spojku nepoužívám kvůli tomu, že mám volant, kde mám prostě spojkový pedál. Pak si zapínám tady reálný, podle prostě reálu čas, datum a rok. A popřípadě dá se to vždycky samozřejmě přenastavit a vypínám si kolize. Vypínám si je z toho důvodu, že nějaký mapy nejsou úplně nejlíp udělaný a nachází se tam třeba neviditelný zdi. Už se mně několikrát stalo, že jsem prostě narazil do neviditelné zdi, taky se mně, nebo do nějakého neviditelného objektu. A pak samozřejmě všichni začnou vystupovat, že jo, je to prostě na nic. Nebo jsem jel třeba kolem nějaké dopravní značky, vím a bylo to jasný, protože jsem od té značky byl třeba metr, ale stejně jsem ji jakoby trefil, protože měla nějaký neviditelný bod kdesi v silnici. Takže já si to vypínám, u kvalitnějších map se tady tohle nestává, ale míň známý mapy, tak s tím můžou mít problém. Tady si pak ještě vypínám i s těma schodcama, protože kolikrát oni nalezou, když já někde zastavím blízko zastávky, tak nalezou do silnice, což já chci ale zajet do té zastávky, takže pak je třeba srazím ty chodce. No je to prostě na nic. Pak si ještě zapínám, aby se mě teda nezobrazoval to je jízdní řád, to já moc nemám rád, já se tam prostě sám podívám, popřípadě na palubním počítači vidím, jaký mám zpoždění, takže pro mě to není jako úplně zajímavý. Autosave si vypínám, protože tady se to může jako občas trhat, tím jak se to samo savene. Je to kvůli tomu, že kdyby vám hra spadla, tak se můžete samozřejmě do toho nějakého autosaveu zase zpátky vrátit, ale mně se snad jenom párkrát za celou dobu, co OMSI hraju, se mně stalo, že by mě prostě najednou hra spadla. Nestává se to skoro vůbec, takže s tím já vůbec problém nemám. Grafiku já tady nějak neupravuju, tady si to všechno nechám ty objekty na max. Je pravda, že si vypínám tady ty efekty, to mně přijde úplně zbytečný. Ani to navíc není moc hezký, třeba ty odlesky v tom dešti, to se mně moc nelíbí.
Tady si zvyšuju, kolik může, já nevím, jestli, je, teď jsem to teda vypl, nevadí. Tady si zvyšuju na třeba 2000 MB. Nevím, jestli to má nějak souvislost s tím 4GB patchem, který jsem si k tomu stáhl k OMSI, aby dokázalo využívat aspoň 4 GB ramek. Nevím, ale já si to tady zvyšuju a jinak takhle nechávám všechno. Tady si zvyšuju master volume na max, to je vlastně to základní nastavení hlasitosti hry. Stereo efekt si dávám na 0, protože nepřijde mě ten stereo efekt v OMSI tak dobrý. A počet zvuků si dávám na max, abych prostě slyšel všechny zvuky okolo sebe. AI dopravu si nechávám tak, jak je tady nastavená, to prostě nějak neřeším. Na klávesní si nic nenastavuju a pak je tady game controller. To znamená, tady se nastavuje samotný volant, jenom počkám teda, až se mi to načte, protože se to vždycky docela dlouho načítá. Po půl minutě se to teda načetlo. Jak vidíte, tak tady máte nějaký, tyhle jsou základní volanty, který tam máte už přednastavený. Tady ty čtyři, jo, ten nějaký Sidewinder, G25 Logitech, to je ještě předchůdce G27, pak nějaký Half-Lite a nějaký Logitech Momo Racing. Tady vlevo v té tabulce se vám zobrazí připojený k počítaču ty vaše zařízení. Váš volant se zobrazí prostě tady. Když není tady v té tabulce, což předpokládám, že nebude, pokud nemáte jeden z těchto čtyř, tak na něho prostě takhle jednoduše kliknete a kliknete na tu šipku. Tím pádem se vám hodí tady doprava. Já mám tady ten svůj volant. Já si jen prošlápnu pedály, ať se to jakoby zaktivuje. Tak, já tady mám ten svůj volant. Když na ten svůj volant kliknu, můžu si nastavovat věci. Vždycky tady jsou nějaký ty hodnoty, to jsou prostě, tady jsou pedály, to znamená, tady mám brzdu, jo, tak jsem si nastavil brake, všechno máte na to nán vždycky v základu, takže si to musíte ponastavovat. Jo, steering, že jo, otáčím volantem, tak vidím, že to je řízení, tak dám steering, pak mám pedál plynu, takže throttle, doufám, že to tak čte, nejsem úplně angličtin, tady brake, takže brzda a clutch, to je spojka. To asi třeba někdo z vás mít nebude, já tím, že mám ten další pedál, ten třetí, to znamená ten spojkový pedál, tak tady mám i spojkový pedál. Tady je, jakoby tohle nedokážu ani vysvětlit, ale já mám prostě lineární, všechno nastavené lineární a za mě je to nejlepší. Někdo mě radil, že si mám dát by progresiv, ale u toho řízení, ale já mám rád, když je to prostě lineární. Neměl jsem nikdy potřebu to nějak jako přenastavovat. Ale tady je přehození, protože když tohle nemám zaškrtlý u těch pedálů, tak mě automaticky hra bere, kdybych si tohle vypl a dal si jako zapl hru, tak automaticky, i když nešahám na pedál, tak prostě mě vyletí pedál, nebo vyletí mě otáčky, když nastartuju motor, protože ve hře je ten pedál teď jakoby stisklej. Takže já musím dát, protože on je na 100% stisklej, tady můžete vidět, že tady je 100%. Takže já musím kliknout na tohle a to znamená, že se to obrátí a takhle krásně to potom bude od stovky do nuly. To znamená, že můžu přidávat plyn, tak jak já budu chtít, a nebo je to prostě stisknutý na max. Prostě musíte obrátit ty osy. Takže ty osy obrátíte právě tady tímhle. No a pak jsou tady tlačítka, to si pak nastaví každej podle svýho. Jeden fanoušek se mě tam ptal na klobouček, takhle se jmenuje takový ten joystick na Logitech volantech. Ten bohužel tady prostě z nějakého důvodu není nabindovaný, to znamená, že nejde nastavit. Protože vždycky, když zmačknu nějaký tlačítko, jo, tady vidíte pressed, takže když zmačknu nějaký tlačítko, tak prostě se mě to hned mě to portne jakoby na tu možnost si ho nastavit, jo, ať zmačknu cokoliv, jo, ať zmačknu fakt cokoliv, tak to automaticky mě portne a já si tady můžu nastavit nějakou funkci. Ale jak mačkám ten joystick, tak se nic neděje, prostě nefunguje to a takhle to je, nic s tím neuděláme.
Pak samozřejmě, když mám připojenou i tu řadící páku, kterou jste taky viděli u mě na stole, tak tady hezky takhle funguje i řadící páka. Všechno funguje prostě tak, jak má. A tak tohle je nastavení OMSI, úplně jednoduchý. Dál už prostě vůbec nic nenastavu. Tady mám addony, co mám koupený. A fakt už tady není nic, co bych na tom nastavoval. Ještě jediná věc tady je force feedback. Říkáte si, máš ale volant s force feedbackem, tak bys to měl asi s tou zpětnou vazbou, tak bys to měl používat. Ten force feedback v OMSI není zas tak dokonalý. Já jsem si ho vždycky na G27 vypínal úplně na nulu. Jo, oba dva tady ty slidery jsem si dal úplně doleva na nulu. Bohužel G29 z nějakého důvodu, když jsem třeba najel s autobusem na obrubník, tak mě zůstal, protože on se ten volant trošku samozřejmě pohne, a zůstal mě ten volant v poloze třeba jako zatočené poloze. Takže jsem si musel je trošku ty slidery maličko prostě, abych ten force feedback skoro vůbec necítil, ale zároveň, aby se to nestávalo. Takže pokud máte G29, takhle si to vypnete, protože prostě ten force feedback v OMSI moc nefunguje. A teď najedete na obrubník a volant vám zůstane v zatočené poloze, tak vyřešíte to tím, že si ty slidery trošičku posunete takhle doprava, neucítíte ten force feedback skoro vůbec a nebude vám to dělat tu neplechu při najetí třeba na ten obrubník. Takže tohle je nastavení OMSI, nic na tom není. A kdybyste chtěli doporučit nějaký mapy, tak já vám tady nějaký doporučím, jo, co tady mám, tak Velké Opatovice, strašně dobrá mapka, tady potom třeba Havířov, no, to se mně moc nelíbí ta mapa, Kojetice, super mapa, Středočesko, no a tady samozřejmě naše novinka, pražský Citybus 143 180, a já jsem myslel, že mám ještě bych tady měl mít někde ten pražský Citybus, asi ho nemám, anebo jsem slepej, nemám ho. No, takže to by bylo, tady mám Líšeň ještě teda, Brno Líšeň. Takže to by bylo všechno z nastavení OMSI a teď bych ještě ukázal, jak natáčím, třeba aby to někoho mohlo zajímat. Takže k natáčení mě slouží tady program OBS, je to prostě zadarmo program, já si tady můžu přepínat scény, to znamená, že když vám teďka přepnu kameru, jo, tak teďka vidíte kameru, když přepnu na hra, tak tady mám většinou, teď mám natáčení plochy, ale tady mám většinou jenom záznam čistě hry, pak mám hru s kamerou, takže vidíte, jo, teď tam nevidíte teda nic, vidíte černou obrazovku, jo, anebo teda jenom tu hru, ale takhle mám hru s kamerou, takhle právě tady si nastavím tu kamerku, zapnu si hru a vy vidíte to, co vidíte vždycky na videích. Pak mám tady ACC, to je speciální scéna na Assetto Corsu, kdybych chtěl natáčet, tady vidíte právě mou třídu herní, takže takhle. No a takhle vypadá prostě to OBSko. OBSko nastavení vám ukazovat nebudu, třeba by to někoho zajímalo, ale to je prostě strašně nadlouho a na internetu je tisíce návodů, já jsem to taky řešil přes nějaký návod na internetu, takže asi tak. No a to by bylo asi z toho nastavení všechno. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, doufám, že vám to v něčem třeba i pomohlo. Pokud by vás ještě něco zajímalo, tak to napište do komentářů, rád vám na to odpovím. Chci strašně moc poděkovat za ohlasy u minulého videa, momentálně tam je snad 13 000 zhlídnutí, což je úplně na můj kanál jako neskutečný. Přibylo 150 nových odběrů, mám něco přes 600 teďka momentálně, když natáčím tohle video. Takže moc děkuju za ty ohlasy, je to fakt super. A já se s vámi loučím a u dalšího videa zase ahoj.